Nedávno jsem udělal video o tom, aby mi diváci pomohli vyřešit záhadu, proč přesto, že jsem byl asi imunní na reflekt, neboli měl jsem odolnost na elemental reflekt větší než 100%, 100% nebo větší, tak přesto jsem umíral. Tak jsme potom analyzovali na streamu, jaký vlastnosti vlastně ta mapa měla. Tak jeden typ byl, že tam byl reduced chance to block. Vzhledem k tomu, že já nebloku, jsem to považoval za silně nepravděpodobný, otestovali jsme to, tím to nebyl. Potom, jestli to nebylo physis extra nějaký element, to jsem zase otestoval, tím to nebyl. A teďko diváci říkají, že to vypadá, že když stojím na shock groundu, tak v tu chvíli ten L reflect funguje a zabíjí to. Takže teďko to pokusím otestovat. Tohle je mimochodem ten důvod, který jsem si v tom původním videu myslel, že tím to asi bude. Ale nedávalo mi to smysl. Takže teďko jsem udělal tady s pomocí diváků přípravu na otestování přes tyhle věci. Neboli mám mapu, která na sobě má L reflect a zároveň na sobě má, kde je ten short ground? Úplně první řádek. Patches of short ground increase damage taken by 50%. Ty hodnoty jsou celkem jedno, ono to stejně ještě škáluje pomocí tohohle toho, nebo tam mám o 1% zvýšený non-unique effect modifiers of non-unique maps, ale to je ta jedno, jestli tam bude nebo nebude. Takže to otevřu tu mapu. A mám tady v levém ring slotu odolnost na elemental damage reflect a stejně tak tady mám tohleto těch 25 reduced. Takže by to mělo o 105% redukovat damage. Tohle to je úplně jedno. Zahrajeme. A mělo by to fungovat tak, že když nejsem na short groundu, tak by se nemělo nic dít. Měl bych být imunní na reflekt, tak jak je očekávaný. Zatímco když budu stát na short groundu, tak se na mě bude hodně damage reflektovat a tím se zabiju. Tohle to je slabá postava. Takže vidíte, teďko nejsem na short groundu, není žádný problém. Tady je short ground. Tak stoupnu na shock ground, bom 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 a jsem mrtvý. Vypadá to, že tím fakt, já to radši ještě jednou otestuju, ale vypadalo to úplně zcela zjevně. Když jsem nebyl na shock groundu, úplně v pohodě, jakmile jsem, teďko nejsem na shock groundu, útočím, nemám žádný problém. Vezmu na shock ground, bom bom bom, jsem mrtvý. Mimochodem shock ground je ta trošku do modrá země na zemi. Takže vypadá to, že záhada je vyřešená. A teďko, jak to nejspíš funguje a jak já si představu, že by to mělo fungovat. Podíváme se na tohleto, neboli. Já úplně evidentně shock ground říká, damage se zvyšuje o 63%. To znamená, že když vám je daný 100 damage, tak by vám bylo daných 163 damage nějakého elementu. Na druhou stranu, moje reflekt imunita říká, nebo reflekt odolnost říká, snižuje se elemental damage reflektnutý o 80% a tady o dalších 25%. Já jsem si to představoval tak, že existuje nějaký reflektnutý damage, dejme tomu, dal jsem 100 damage, na mapě dejme tomu 18% reflekt, takže na mě se vrátí 18 damage a já těchhle z těch 18 damage redukuju o svých 100% nebo 105%, neboli mi bude daná 0. Nicméně pravděpodobně to ta hra počítá tak, že to odečte increasy a reducey od sebe. Neboli když tady mám reduced elemental damage taken a zároveň tamhle mám increased elemental damage taken, tak pravděpodobně si to řekne, no 100% plus 63 je 163, mi má být daný. Zatímco on redukuje o 105, to znamená 163 minus 105 je kolik? 58, něco takového. Neboli mi je daných 58 z toho reflektu. 58% z toho reflektnutého damage. Já si osobně myslím, že by to tak fungovat nemělo. Protože ten reflected damage je úplně konkrétní věc. Zatímco ten shocked ground je
obecná věc. Takže já tuhle tu informaci dám na bug report a uvidím, jestli mi vývojáři sdělejí, že se to chová tak, jak má, že jenom já tam něco špatně chápu, anebo je teoreticky možný, že jsme zjistili bug. Řekl bych, že tohle to je, rozhodně není neobvyklá věc, shocked ground plus LRF, plus nějaký reflect, neboli pravděpodobně se to chová tak, jak dle vývojářů má, jenom mě to hrozně překvapuje. Takže to je asi konec tohoto videa, do komentářů a do popisu videa udělám odkaz na ten thread, na to forum, na ten bug report a budete se tam moct podívat na to, co mi výváři odpověděli. Tak zatím.